Tišnová čtvrtá etapa Moravského ultramaratonu. Hrdličková, průběžně vedoucí závodnice Moravského ultramaratonu za 4 hodiny 26 minut a 44 sekund. Karolina Kohoutková a s časem 3:57:32 vítězí. Michal Glír 3:33:06 a bronz. Michalu Glírovi dáme druhého stříbrného Romana Košťáka 3:27:21. Tak Roman, když dobyl do cíle, tak se ptal, jak to je s jeho kolegou, protože to bylo minutu a půl na té poslední občerstvačce a ve finiši to bylo název Patřecka, teď nevím, ale ve finiši to je nějakých 6 minut. No a po třetí, říkám to dobře, po třetí vítězství ze 4 etap Daniel Orálek a 3:21:58. Tak, pánové, Jesus.